Co dělá? Vyumel 100, tepel zde 751, jsme na městě zásahu 3. Vyumel 100, zde opět 752 na místě. Já to tak já nevím. Ale to tam běží bez hlavy, bez toho. Ale tady se to dá i spodem. No já nevím, zde tak víš co, já nevím, zajít, nebo co tam jít spodem, jo. Tam se pak dostaneme třeba, jít na dělčí za ní. Tak. To je to. Je to.